Takže čus lidi, vítá vás Felix Zoko, dneska už po 156. Co tady má dneska před sebou čas? Na to, aby vám vlastně za zvuku tady toho krásného hrnečku, ve kterém mám svařák medový čaj, řekl, že jsem zjistil, že mě sleduje maniak, z čehož mám velkou radost, obrovskou radost. A tak prostě, maniaku, co to je a tvorba? Vlastně ani nevím, na co se tě zeptám, ale určitě je to vlastenecký. Takže já se tě zeptám ten tvůj původ. Ty říkáš, že se něco jako Bílej Rus, nebo něco takovýho? Co bych v tobě hledal? Jakou? Diverzitu vlastně představuješ? Viděl jsem v tom videu Mačkáš mi hadem vlastně instrumentálku od Mala, Changes, nebo jak se to čte, Hanges prostě. A to je něco jako výběrovka a tak, takže sorry za to jako teďka, já prostě nemyslím tak, že by byl zrádce, protože to tak určitě není, ale nevím, když se naučíš flow s méně slovama, tak to bylo vše lepší. A ještě jsem tě chtěl poprosit o vlastně, vím, že se z toho děláš prdel a tak, a co já jsem pochopil, tak to zase až taková prdel není. Protože vytvářet iluzi, když jsi iluminát a vytváříš iluzi, že děláš didiotský znaky, tak vlastně tahle iluze u lidí potom způsobuje asi deziluze, no. Takže tak, co tady máme dál? Máme tady, je tady prostě důležitý tady to video, ve kterém je spousta znaků a tak. Jen škoda, že miniatura je zvolená, kde nemáš určitě velký ducha přítomnost v té miniatuře na video. Jinak je to dobrý a nějak se do tebe nechce srát nebo tak. A já mám rád tuhle instrumentálku také, jsem hodně mě potěšil v té době, že jsi to do toho napsal. Co jsem nepochopil, že jsi pak byl na vlastně koncertě Superku jako před skokem, že se tak dá říkat prostě dvojkoncert, čo, to je dvojkoncert, před skokanství nebo něco takového bych neřešil ani takový názve Superku. A nevím, jestli znáš třeba, dejme tomu, lidi a teďka vlastně mě naskočilo nějaký téma, o kterém se asi nebudem bavit, protože se o něm bavit nechcete do eteru. Až se budeme o něm moc bavit, tak třeba se o něm můžeme pobavit. A je to vlastně člověk, co se říká Ačko. A Ačko je hrozně důležitý v životě češtiny. Takže co jsem chtěl říct, je to spojka. A když budeme takhle spojovat a na základě A až NT, to mám zase já pro změnu z textu. Takže tak, 4 minuty uběhly. A já jsem tady řekl jenom pár slov, no, nevadí. Máme tady ještě možnost, že bychom si popovídali o... třeba po svařáku. Máte rádi svařák? Máte rádi? Máme svařené víno červené. Já mám rád svařák. Mám rád svařené víno červené. Já mám rád svařák. OK, takže tady to není žádný popšit, nic takovýho, je to jenom výplod vlastně mojí mysli. Jo. Vlastně jsem si teďka vzpomněl na Zoo York značku a vlastně
track, ve kterém mám New York, ty laňko, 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 čeká tě manko, jsem sámko. Takže tak, vlastně já ani nevím, jak se jmenuje ten jménem, takže vím, že Marat je Pepa, díky tobě, a vlastně nevím ani, jak se jmenuješ jménem, takže tak, vím, já jsem Jiří a vlastně moje příjmení jsem před chvilkou řekl. A Felix Zuko existuje s nejmenším na druhou. A v této roli existence se mi líbí velice možnost sdělovacích prostředků, které se mnou baví. A tak, jo. Ježíš Maria moc znamená něco obětovat pro celkové dění. Mě třeba furt píská v uších a v celé hlavě. A není to úplně veselé, protože je to nepříjemné. Takže tak. A co bychom ještě dodali k Maniakovi, protože tohle video patří jemu, o něm nemám ještě žádný video. Tak se ptám. Je to hezký, že diverzita, ve které se nacházíš, je docela modrá. Ale to by ta ilumináčtina, až ilumináčtina se dělá dost dobře. Tak doufám, že prostě, že si to vemeš nějak situačně a začneš trénovat sám sebe na takové úrovni, že budeš potom guru. Určitě máš to nabídnout a máš k tomu několik vazeb. Zvolil jsi přím přes dívku Maniak. Což vysvětlit maniou depresie by bylo v tvém případě dost na místě. A mány je máničku. A také idioty říct tenhle význam, tohle slovo, že bude používané v budoucnosti. To je asi tak všechno. Já doufám, že jste ilumináti a že vlastně, že víte. No a se vší vážností, co k tomu patří, Felix Zuko je dneska už prostě v